Takže jedno pivo jste požil před jízdou, jo? Ne. To mě si tady na straně, vás něco nezajede. Dáme vám dýchnout, kolik jste toho vypil, jo? Pořád trváte na tom, že jste měl jedno pivo? Ne. Možná víc. Děkuju. Tak pane, 3,5 promile skoro. Že budete dýchat znova, jo? Aby jsme věděli, jestli vám to klesá, nebo jestli vám to stoupá. Dobrý, děkuju. Jo, takže vám to stoupá, jo? Už máte skoro 3,6 promile.